Sítě proti hmyzu jsou nejefektivnější přirozenou ochranou proti obtížnému hmyzu. Pro použití zejména do větších fasádních otvorů, jakými jsou vstupy na terasu, jsou ideální sítě posuvné. Jejich předností je snadná manipulace, kdy si jednoduchým posunutím sítě do strany vytvoříme průchod, který pak za sebou lehce uzavřeme a tím zamezíme vniknutí hmyzu do místnosti. Tichý a hladký chod těchto sítí zajišťují integrovaná kolečka. Každou síť vyrábíme na míru na základě přesného zaměření otvoru. Základem posuvné sítě je křídlo z hliníkového rámu, ve kterém je napnuta síťovina. Nejpoužívanější je šedá nebo černá, která je na dveřích nejméně viditelná. Alergici mohou využít protipilovou síťovinu, ta výrazně zamezí průniku pilů do místnosti. Křídlo sítě je nasunuto mezi vodící lišty nebo do uzavřeného rámu. U provedení posuvné sítě v rámu máme na výběr mezi typy s jedním nebo se dvěma posuvnými křídly. Jednotlivá křídla pak lze ovládat samostatně, nezávisle na sobě. Barvu rámu křídla i vodících lišt volíme tak, aby ladila s rámem dveří či okna. Na výběr je několik barev, včetně imitací dřeva. Výhodou posuvných sítí je jejich prostorová nenáročnost před samotným otvorem, ve kterém je síť namontována.